Občas slyším, že jsou tyhle volby komplikované, anebo že není koho volit. Já jsem od roku 89 zažil několik desítek voleb a můžu říct, že žádné nebyly tak jednoduché. Opravdu jde jenom o to, jestli tady budou vládnout normální politické strany, anebo trestně stíhaný miliardář spolu komunisty a extremisty. Takhle jednoduché to je. Já osobně budu volit koalici starostů a pirátů. Zkuste to zvážit taky.